Čau všichni, znáte někdo Operu GX a měli jste někdy nějaké pochybnosti, pokud jste viděli nějakou reklamu? Klikli jste na správné video. V dnešním videu si zjistíme, jestli opravdu Opera GX je tak dobrá a tak rychlá a nežere vám tolik ramek jako třeba ostatní prohlížeče. Pokud se vám video bude líbit, určitě nezapomeňte nechat like, odběr, koment a když tak můžete napsat, jestli tu Operu GX používáte, popřípadě jak se vám líbí. Takže, rozjedeme si tady, mám tady YouTube v Mozile, rozjedeme si ten stejný YouTube i Edgy. Pusíme si tady něco z našeho Bob podcastu. Kdo nesleduje náš Bob podcast, určitě se podívejte, hned první odkaz v popisku videa. A ještě si to stejně rozjedeme na Opera GX. Pustíme si tady třeba ten podcast o cestování. Dámy a pánové, vítám. No, dám tam lehký zvuk, já zase nechci, abyste slyšeli ten zvuk z Opera GX, kde si můžete dát jakýkoliv zvuk. Tady mám teď 720p, tady mám to, tak si nastavíme taky 720p, aby to bylo rovnocené. I když si nemyslím, že to zas až takovou roli hraje. Budu to testovat přes správce úloh. Kdo neví, co to je, je to prakticky věc, kterou když kliknete si tady pravím na váš hlavní panel nebo na spodní lištu, tak dáte si správce úloh a rozjede vám to tady správce úloh, kde vidíte úlohy, co právě vám běží na pozadí, procesy na pozadí, jaký máte výkon vašich komponentů, rychlost připojení, vidíte tady po spuštění, co všecko tady vzniklo za procesy v kompu a opravdu vidíte tady dost věcí, je to hodně užitečné. Má to každý počítač, netřeba nic instalovat. Procesy, když si dáme a máme tady ty aplikace, když si to teda rozklikneme, můžeme se tady teda povšimnout, že Firefox nám zabírá 3,2 GB. To je dost. OBS, kde mi nahrává tady tohle video, tak mi zabírá necelý gigabyte, což je slušný. Potom Edge zabírá 700 MB, Opera zabírá 600 MB, Opera GX 400 MB a to je vlastně v tady těchhle z těch věcí všechno. Je to zajímavé, i když si opravdu dám tu Operu GX a takhle na větší, jo, a teďka se podívám na to, tak z pamětí je potom pořád na tom nejhůř Firefox. No takže tady tyhle ty věci, když mám všecky, dám si tu Operu GX klidně i takhle na ten hlavní tab, tak jako vidíte, že Opera GX mi zabírá 800 MB. Když tam mám zaplé video, skoro jako na půlce obrazovky, dejme tomu dva taby, a Firefox mi zabírá o celkem rapidně hodně, nevím, jestli to o pětkrát víc přibližně, pětkrát víc se mi zabírá paměti Firefox oproti Opera GX. To je šílené číslo. Jako když vidím tady tohle opravdu, tak ta Opera GX je dobrá. Jo. Nevím, jestli to je tím třeba, že v tom Firefoxu, jak člověk pracuje víc, tak jsou tam nějaké věci, že tam běží víc procesů nebo víc modů tam máte, ale moc si nemyslím, že by to zabíralo až tak moc, jo, že byste z 800 mega udělali o 3000 MB víc pomalu, o 3 GB víc. Ale tady tohle to rapidně třeba vám může pomoct. Vím, že třeba u nějakých noťasů, které mají 4 GB, tak to nebude nikdy 3,6 určitě. Ale bude to nějaké podobné číslo, které se bude tady téhle té hodnotě třeba přibližovat, protože bude to určitě umocněné tím, samozřejmě taky, když budete mít počítač, který bude mít 128 GB rámky, tak tam nebudete nikdy mít 100 GB, že vám zabírá video, ale bude to trošičku třeba níž, protože tam budete mít, nebudete třeba mít Full HDčkové to video, budete mít daleko snížený výkon, nebo třeba více, lépe optimalizovat proces, ne tolik jako věcí, do kterých se nechci dneska hrabat a nechci tady rozebírat, chtěl jsem tady ukázat jednoduchý takový srovnání tady těch věcí, protože mě tak ta Opera GX pořád tak vyskakovala a já jsem si říkal, tyjo, že bych to fakt zkusil. Zkusil jsem ji a musím říct, že teda objektivně můj názor je docela slušný. Docela slušná opravdu. Ještě jednou bych chtěl říct, že tady tohle to není žádná placená propagace od Opera GX, což je celkem škoda. Ale aspoň to video je opravdu věrohodné. Já mám rád Firefox, jo, nemám rád moc Google Chrome. Nevím proč, prostě mě ten Firefox vždycky víc vyhovoval. Všecko, co mi teďka v počítači běží, tak 12 GB z 16. Což kdybych si chtěl teďka ještě k tomu zapnout Minecraft, kde mám 5 GB paměť, tak to bude celkem slušný odvar. Závěrečné zhodnocení pro dnešní video bude velmi jednoduché. Opera je slušný prohlížeč a doporučuju ho.
že dneska opravdu musím říct, že ty reklamy, co tam ukazovali, tak jsou opravdu dobré. Jo, v té opeře můžete si tam nastavit spoustu věcí, můžete si tam třeba dát, že když budete prohlížet klasicky a nebudete se koukat na YouTube a nebudete nic přehrávat, tak vám tam bude dohrát jakákoliv hudba nějakého modu, co si tam dáte, je tam třeba The Last of Us, což tam mám třeba já, můžete si tam dát i nějaké rychlá zbesila, jako cokoliv opravdu. Můžete si tam dát nějaké vlastní pozadí, barvy vlastní, je to opravdu hezké a udělat si tak lepší surfování po internetu. Děkuji vám, že jste zhlédli dnešní moje krátké video, které jsem hlavně dělal proto, abych buď to vyvrátil mýtus reklam o Opera GX, anebo potvrdil, že ty reklamy jsou opravdu věrohodné a Opera GX je opravdu dobrým prohlížečem. Děkuji, že jste zhlédli dnešní video a u dalších videí se mějte hezky a čau čau.